kolik? Dovolte. No za kolik? O čem to mluvíte? Za kolik? To není na prodej. Všechno je na prodej. Ne, tohle to ne, on to nemůžu dát, to byl dárek. Ale i dárky jsou na prodej. Já vám říkám, tohle není. Ale řekni sumu, já dám cokoliv. Řekni prostě, já tu sekeru nutně potřebuji. Nechci ji vůbec potřebovat. Dobře, nechtěl jsem to hned ze začátku vytahovat, ale tak tady to je. Mám tady za rohem polomrtvýho týpka, který ho potřebuji co nejrychleji trosekat na co nejméně kousíčku. A nemám sekeru. Dobře teda, kolik nabízíte? No kolik chceš, hlavně pronto, prosím tě, tady jezdí Floydi každých 5 minut. Dva zlatý? Dva zlatý? Jsi se asi zbláznil, ne? No, tak to doufám, že to topůrko je k tomu aspoň zdarma. No to ne, to topůrko to je za dolar. No tak dobře, no. Ale tak honem, ty policajti. Dvoj zlatka, dolarek.